Náměšť nad Oslavou vznikla jako trhová osada u Brodu přes řeku Oslavu už v raném středověku. První písemná zmínka z roku 1234 zmiňuje jako vlastníky rod meziřických z Lomnice. Ves se rozrůstala pod ochranou gotické pevnosti, která vyrostla na skalnatém ostrohu nad řekou. Současnou podobu získal zámek ve druhé polovině 16. století. Jan Starší ze Žarotína ho nechal přestavět po vzoru italských renesančních stavitelů. V náměšti nad Oslavou, která k sobě přidružila i obce Jedov, Otradice a Zňátky, dnes žije přes 5 000 obyvatel. Ze 40 kilometrů vzdáleného Brna se sem dostanete autem, autobusem nebo vlakem. Od dálnice D1 je město vzdáleno pouhých 11 kilometrů. Přesto patří okolní krajina úpatí Českomoravské vrchoviny k ekologicky nejčistším místům naší republiky. Do Náměště láká turisty především zámek. K prohlídce si můžete vybrat klidnější dny letní sezóny nebo naopak zvolit čas, kdy zámek ožívá. Nejčastěji hudbou. Oblíbené jsou koncerty klasických mistrů Concentus Moravie, Trampská náměštská placka nebo hojně navštěvovaný multižánrový festival Folkové prázdniny. Na sklonku léta spěchají na nádvoří děti. Čeká je zábavná cesta za pokladem náměšťského purkmistra. Než získají zaslouženou odměnu, musí vynaložit všechny své síly, aby nastražené a dobrodružné úkoly zvládli. Další den ožívá zámek skutečnými i méně reálnými historickými postavami. Při dnech Evropského kulturního dědictví můžete v prostorách zámku potkat prezidenta Beneše, který tady měl svoji pracovnu, slavného skladatele Antonia Salieriho, který náměšť navštěvoval a věnoval majiteli panství i několik svých skladeb, nebo Jana Amose Komenského, i když jeho výuka už patří spíše do oblasti pohádek. Při prohlídkách můžete obdivovat bohatě zdobený interiér, rozsáhlou sbírku cenných nástěnných gobelínů a prostornou zámeckou knihovnu s krásnými freskami na klenutém stropě. V kapli objevíte zřídka stvárňovanou postavu sedícího Ježíše Krista. Návštěvu zámku můžete zakončit procházkou upraveným parkem. Výletem do zámecké obory objevíte romantický letohrádek Lufthaus. A pokud se budete chovat tiše, i stádo daňků a muflonů. Hned pod zámkem spojuje břehy Oslavy barokní most. Patří k nejstarším u nás a doprovodí vás po něm 20 barokních soch andělů a světců. Na náměstí vás uvítá barokní farní kostel svatého Jana Křtitele, sousoší Nejsvětější Trojice a kaple svaté Anny.
Zajímavou nabídku pro turisty má i stará radnice, která sloužila svému účelu už od první poloviny 17. století. V interiéru najdete městské informační centrum a také zajímavou expozici knihtiskaře Viléma Papírníka. Hned naproti vejdete do pamětní síně nejvýznamnějšího fotografa zdejšího kraje Ondřeje Knola. Jen kousek od náměstí stojí hrobka rodu Haukviců, posledních pánů náměšťského zámku. Vlastnili ho od roku 1752 a tady pochovávali své zesnulé. Příznivce technické historie potěší prohlídka Schulzových filtrů. Unikátní kanalizační čistírna byla postavena v polovině minulého století a vodu upravoval důmyslný systém mikroorganismů a proudícího vzduchu. Zařízení je v naší republice ojedinělé a je technickou památkou. Dnešní Náměšť nežije jen historií. Několikrát v roce zaburácí městem silné motory. V květnu můžete být svědky Mezinárodního mistrovství České republiky v závodech současných a historických automobilů do vrchu. Na podzim zase vyráží do okolních polí a vesnic závodníci na motocyklech. Koná se Fichtel Cup Enduro. V létě mezi dvěma motoristickými svátky šlápnou do pedálů cyklisté. Při náročném náměstském cyklomaratonu poznají krásná údolí řek Oslavy a Jihlavy. Každé 3 roky se rozhoří v Náměšti olympijský oheň a na 700 dětí ze širokého okolí soutěží ve sportovních disciplínách na olympiádě regionu. Sportem Náměšť žije. Víceúčelové areály s tenisovými a volejbalovými kurty slouží k tréninku pokročilých sportovců i každodenní relaxaci nadšenců. Podél řeky vede 185 km dlouhá mlynářská stezka, která začíná v Novém Městě na Moravě a cyklisty zavede až do Dolního Rakouska. Je podzim a letní sportoviště pozvolna utichají. Ožívá ale nová zábava. Stačí nazout brusle a vyrazit na ledovou plochu zdejšího zimního stadionu.